točíme pozvánku na výstavě. A teď je oslním, jak si to všechno pamatuju. Tak, no, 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 říkej. Takže, Spišská Nová Ves, tam nemáme. Oslo, nemáme. Zatím. Český Budějce máme. Fotky. Ano, ty jenom to měla já. Lunch Crown, nemáme. Jetřichovice, nemáme. Se neví. Se neví ještě. Brno, máme. Máme. A zase Brno máme. Jestli pak víš, proč říkám Brno, a pak zase Brno. Jako ty myslíš ty dvě výstavy, jo? Bych neříkala, protože tu jednu nám sundali. Kvůli vánočním těm, přitom jako to bylo dost vánoční. Jako. No, tak dál. Dobře. Praha. No a teď pozor, ale Praha. A zase Praha. A zase Praha. Správně, a kde? Deja vydá kofí. Hezky. Na Kampě. Dva obrazy mé, obrazy mého táty a obrazy mého dědy. Tady, pasáž českého designu, nová instalace a taky galerie To a Jen. Tak. Ale tady ta nová instalace teď, co je v pasáži českého designu, tak tady je jednota, na který je byla. Jo. A je to obraz, který málem umřel. To je pravda. Spadnul. V momentě, kdy jsme se o něm bavili, tak spadnul. A druhý den jsme se o tom dozvěděli. Spadnul ze zdi Pinocchio Coffee, nebo Pinocchio Café. Pinocchio. No. V Teplicích, naproti divadlu. Tam jsem tě objevil. Tam jsem tě objevil. Kde byla úžasná kavárna, kde taky jsme, tam měli to. Taky jsme měli to. Ale především, pozor. Počkej, to nejsou sapíci. Auzo, dobře. Takže na zdraví na všechny výstavy, které máme, které bude mít, které jsme měli. Tak jsi zapomněl ještě na jednu, ale ještě jsi zapomněl. No. No, Linz nějaký ten. Nebo ale, kousek od Prahy ještě jedna výstava. Teď jsem pil a ty to víš. Já jsem mohl zapomenout na Kolín. No, je to tak. Kolín. Takže v Kolíně, tam jsou taky obrazy, ale tam jsou spíš grafiky, ne? Jsou tam i obrazy vlastně. No, jsou kresby, grafiky. Obrazy a skatey. A skatey. No, takže tam, no. Skatey. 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 Tak přijďte, je to hodně, takže ještě jedno. Kolín, městský společenský dům, Deja Vida Café na Kampě v Praze, pasáž českého designu Praha, To a Jen Praha, České Budějovice tu kafe, Brno. A Brno kavárna pod obrazy. Kdo to má stíhat, když furt jako zařizuje tolik? A hlavně, já vím, že ještě budeme točit něco o Fiko, víc o Fiko, ale 14.12. Oh. Galerie To a Jen. Komentovka. Tak jo, no. Kterou jsem zařídil já na počest tvých narozenin. To je pravda. Tak počkej, hodna.